Se mi avessi fatto Dalet! Plnou pusou se nemluví, ty buzíku. Mission failed, we'll get on next time. Tak já už jsem lognutej. Už je nová IRLka ve hře, docela se mi to líbí. IRL je nová, já jsem viděl akorát ten trailer, jak tam běhá a švihá tam. Kloby hrojou fake, nakupujou si skiny, cítím se jak dostat. Oh můj bože. Vole, co ty do prdele děláš, ty vole? Co ty do prdele děláš? Moje frajerka, kámo, se dívala na to, jak si nechal žrát Míšu to vejce. No. A jak si tam zandal ten monolog o těch vejcích. No. A ta se na to dívala a říkala prostě, kámo, tohle to prostě, kdyby si udělal, ty vole, ty o mě na streamu, tak prostě dostaneš tak přes píču, ty vole. Co, jakože... Jsem rád, Vojtěchu, prostě teda kurva, proč jsem řekl, jsem rád, do píči. Já jsem měl říct, jsem ráda, tuku, dejte ty to venku, Pavle, a je to venku. A je. Do prdele, tak, teď jsem že... zandal největší expose. Mission failed. Co? Já nechci remake. Já. Ale dokážeš to představit. Ne. Pavle, do píči, nebuď jak malej, vole. Nechci remake. Zase. Ne, já nechci remake! Lidi, tomuhle je 5 let, prej, nějakej tapek pustil si o 5letýho bráchu hrát. Takže si myslíš, že potahá gold. Well, well, well. Omega lul. Omega lul. OK, to začíná dobře. Tohle není americký film, když jsi toho posledu. Vole, Pavle, ty ale nějak tlačíš na ten content na YouTube a doufám, že tuhle část nevystříhne Krajles, to co teď říkám. Já vždycky se tak strašně moc na něj dostat, že prostě tomu pomáhá celým svým tělem, ty vole. Jsou tam ty killy, Vojto? Je tam asist. Jak to, že nemáš asist? No tak... Mám asist, říkám, že tam jo, máš asist, ok, tak když potankuješ... Stavu ultinu na něj, jestli chceš, mám jít. Jo, a potankuj, jo. Ježišmarja, ta spolupráce, Vojto! Nádhera! No. Ne! Oh, já žiju! Jedu jak svině. Pojď sem! I když cípneš, já si tě najdu. Ty vole, já to fakt tlačím jak hovno. Aha. To je moje. To je čurák, ty vole. To je fakt člověk, co má problém, vole. O můj bože, ten damage! Oh, ty jsi smazal! Piči. Podcenil týma, jsem měl na sobě to. Poison. Nice. Pojď sem! Oh, ten minion block. LOL! Ne! Asi tak? Tak prej ne, no. O můj bože, pojď! A už se říká bej. Já jsem se za ten fight nikoho nedotknul. Ježišmarja, tady Rice ještě? To si děláš prdá. Kámo, já si myslím, já jsem harasovaný od všechno. Ty vole, já jsem rychlej jak čamrda.
Ty pitle! Tady trošku víc regenu. Karen, you complete monkey. You fucking monkey. Ježišmarja, já nevím proč je to. Já nevím, proč to musím tak strašně tlačit, ty vole. Já prostě nevím, já ne, to je něco jako když hraješ závodní hry, tak čím jakoby tvrději tu šipku mačkáš, tím rychleji si jedeš, že jo? No jako jo, no jako taky mě přijde. Tak to jsi ty. Já tomu prostě musím vokálně pomoct. To bude infernál. Jo, běžte, musím pomoct. Tak já jdu. Počkej. Já budu mít predátora. Jestli se objeví... Ty vole. Zkus něj vybejtit ten... Tu věc. Jo, to je ono. Well. Jo, to je ono. To, tak se mi to líbí. Ne. Ten Nocturne, ten vždycky ne. Přileze v tu nejlepší ne. Chvíli, tyvo. Ne. Je tam padouch. Ty krávo, takovej výmaz! Unlucky, no. Kde ten třetí? Naštěstí to, dobře, dopadlo. Ty vole, tohle mě baví jak svině! Ne! Ty vole, ten damage od tý... Aha. Ryza Vayna, no, jak to se divím. Au. Ten Veigar si myslí, že je safe. Ale není. Kurva. Ty help, no. Mami! Hu, ona mě dělá na hit. Kurva. Hehe, píča. Ah! Ne! Předky, proč? Je... Dobrý. Musel se zobětovat, ale no. Kámo, já jsem ho smazal, ty vole. Já ho vzal a strčil do koše. Co já těm tejpkům dělám, ty vole? Já jsem píče. Oh. Kámo, já už nic jinýho nehraju. Mě z toho rostou svaly, ty vole, když se vidím. Ne, to bylo špatně, to bylo špatně. dvě vteřiny. Dobré, no.
Dobré no, už máš to promo. To jsi vyřádil jak svině, ty jo. Ty krávo, já... Jo, promo a jeden free win. Lepší než mlátit štěňata, ty jo. Wait, what?